Rádio Impuls. Kauza dne. Premiér Sobotka před 2 dny oznámil, že za svou vládu podá demisi. Teď se však situace komplikuje. Mohl by prezident Zeman přijmout jen demisi premiéra? A co by to znamenalo? Na to se budu ptát už teď našeho dnešního hosta, kterým je vicepremiér Andrej Babiš. Vítejte v Rádiu Impuls, pane Babiši. Dobrý den, děkuji za pozvání. Takže, teď se zcela seriózně začíná probírat varianta, že by prezident přijal jen demisi premiéra Sobotky, nikoli celé vlády. A mě by zajímalo, jestli je to podle vás možné a co by to znamenalo? Tak já tomu nerozumím, protože včera na předsednictví vlády nás pan premiér informoval o tom, že podá demisi a následně informoval celou vládu, že podá dnes demisi. No a večer jsem viděl, že pan Zaorálek avizoval, že pan premiér dneska nepodá demisi a že jde na Hrad odpoledne si povídat s panem prezidentem o demisi a o majetkových poměrech Andreje Babiše. Tak já si myslím, že fakt asi dělá z lidí úplně hlupáky a když teda řekl, že dá tu demisi, tak nech ji podá, protože vůbec tomu nerozumím, je to neuvěřitelné, jak vlastně poškozuje image naší vlády, která má skvělé výsledky a mohla dovládnout v klidu a kvůli situaci v ČSSD vlastně tak to nás všechny poškozuje. Tak kromě toho, že teď se z toho úplná bramboračka, protože tady se mluví o demisi, která teda nepřichází, přichází nějaké povídání s prezidentem, pak možná přijde demise, tak myslíte, že je schůdná ta varianta, aby prezident přijal pouze demisi premiéra Sobotky, nikoliv premiéra. Ale o tom se nikdy nemluvilo, já nevím, kde to vzniklo, tahle nějaká fáma. Pan prezident mě řekl, že očekává demisi vlády a pan premiér taky řekl, že dá demisi celé vlády, tak já nerozumím. Já myslím, že to ani není možné, aby byla jenom demise pana premiéra. To znamená, že jsou to takové hrátky, prostě co by kdyby. To je nějaká dezinformace, já tomu nerozumím. Mhm. Včera také jednalo nejužší vedení sociální demokracie a účastníci této schůzky se shodli, že Bohuslav Sobotka zůstává dál, a teď cituji volebního manažera Jana Birkeho, nespochybnitelným kandidátem na premiéra. Co vám tím sociální demokraté říkají tím výsledkem toho jednání, toho grémia včerejšího? Jako na premiéra po té demisi, kterou zapomněl dát, nebo nechápu teďka otázku. To právě není úplně jasný, jestli je kandidátem na premiéra i potom, co nepodá demisi, nebo jestli je kandidátem na premiéra potom, co nepodá demisi, pak ji podá a pak půjde do voleb podzimních, nebo nevím. Nevím, já tomu nerozumím, já vnímám, že KDU, ČSL a ČSSD mají teďka stejný názor po včerejšku, to znamená, že chtějí vládnout dál, že ta vláda má dál pokračovat beze mě. Jo, to je jejich pozice teďka, protože oni tady vytvořili samozřejmě atmosféru, hlavně ČSSD, která na mě jede kontinuálně negativní kampaň a tak dále, takže vlastně já jsem ten škůdce údajně, protože si myslím, že mám skvělé výsledky z hlediska rozpočtu, v Evropě jsme druzí za Lucemburskem, znížil jsem dluh 80 miliard, každého našeho občana jsem odlužil 6620 korun, měli jsme přebytek, vybírám daně, máme výsledky, navyšujeme platy, taky mám za úkol teďka vlastně najít peníze pro navýšení platů bezpečnostních složek, jako po policistů a vězenská služba, celníci, hasiči, učitele a tak dále, to je můj úkol a já samozřejmě musím nějaký způsob splnit, ale pan premiér dělá všechno pro to, abych nemohl plnit ten úkol, abych nemohl připravit ten rozpočet, který bude velice náročný. Tak dobře, teď tady máme prostě pana Sobotku v nějaké komplikované situaci, nicméně sociální demokracie říká, že dál je předsedou pan Sobotka a kandidátem na premiéra pan Sobotka, ale má smysl vůbec se sociálními demokraty o něčem jednat, protože včera na vaší adresu pan Sobotka řekl a opět cituji, já nechci a nebudu ustupovat tendencím, které směřují k manipulaci, omezování svobody, k tomu, že je kousek po kousku společnost ovládá dána jedním člověkem a jednou firmou, což je zjevná narážka na vás. Tak jestli vůbec má smysl se s nimi za těchto okolností pro vás bavit?
prosím, my tady máme oligarchie dvou lidí, jako ta oligarchie jinak v ČSSD a jinak ve společnosti, a oligarchie je vlastně úzká skupina lidí, která ovládá téměř celý ten náš stát, a to je pan Sobotka se svým přítelem Pokorným a pan Chovanec ze svojí agenturou Bison & Rose, která má taky skvělý kontrakt s Českou televizí a je velice vlivná panem Růžičkou, a oni mají všude své lidi, a vlastně pan premiér se mnou nikdy nekomunikoval, normálně jenom jednou se zeptal, že proč Čepru už vlastně ta jeho agentura nemá smlouvu, a hrozně měl obavy, že v ČSu skončí, kde teda dostali za od roku 2013 62 milionů ta agentura ČSSD, takže já vůbec nechápu, o co jde, proč ta vláda nemůže dovládnout, proč teda teď tak strašně vadím panu premiérovi, když já jsem ho zachránil v říjnu 2013, když přišli Haškovci a chtěli se mnou jednat, aby byl premiér Hašek, a vůbec taky nechápu, že vlastně největší spojenec a ten motor těch útoku na mě je samozřejmě pan ministr Chovanec, zrádce zrádců, který vlastně tlačí pana premiéra do těchto nesmyslných věcí, které poškodují celou vládu, protože on říká, my jsme úspěšní. Ale on vejde do historie, pokud dá tu demisi, a já teďka začínám pochybovat, protože on mění názor každou chvíli, tak by vyšel do historie jako vlastně vláda s premiérem, která skončí v demisi, tak to je strašné. Posloucháte Kauzu dne Rádia Impuls a naším hostem je dnes vicepremiér Andrej Babiš. No a řekněte mi, ze jakých okolností byste prostě bouchnul do stolu a řekl, už s nima vůbec nemá smysl jednat? Za žádných. Já chci dokončit svoji práci. Chci dokončit, dopsat zákon o daní z příjmu. Chci řešit vlastně EET pro spolky, které nemají evidovat, hasiči, myslivci, rybaři, to chci teďka, aby jsme udělali metodiku. Ano, v tom EET máme tu účtenkovku, máme zákony, a já mám strašně moc práce na ministerstvu, takže já to chci dokončit a chci samozřejmě sehnat ty peníze pro lidi, pro navýšení platu a taky pro navýšení důchodu. Důchodci by měli dostat 500 korun měsíčně příští rok, to je 23 miliard, a navýšení platu všech taky 10%, to je taky 22 miliard. Tak já jsem ten, který má sehnat ty peníze, a doposud jsem je úspěšně scháněl, a nechápu, proč teď vlastně pan premiér tohle chce zničit, jestli nechce, abych vlastně dokončil ten mandát, abych odešel s tím, že jsem znížil dluh 70 miliard, on nasekal dluhy za 400 miliard, dokonce ještě zašantročil 133 miliard za privatizaci Transgazu, co měl i být peníze na založení státního penzijního fondu. Tomu tam vlastně vláda prezidenta Zemana, premiéra Zemana a ministra financí Rusnoka nechala v květnu 2023, myslím. A dva měsíce na to s panem Špidlou a pan premiér, ministr financí Sobotka to tyhle peníze jako vlastně někam dali a vlastně se rozplizli někde, jo. Takže bohužel důchodci mohli mít ten svůj fond a nemají, a je to jeho chyba. Už jsme se bavili o tom, že z té krize kolem pádu, nepádu vlády je teď úplná bramboračka, a mě by zajímalo, jestli to náhodou pro vás vlastně není velice výhodná pozice, že tady pan Sobotka říká a dělá různé věci, které jsou absolutně nesrozumitelné, protože přece z toho můžete nejvíc těžit vy, nemáte z toho radost? Nemám z toho radost a mě to mrzí a omlouvám se občanům, já fakt za to nemůžu. Je to kampaň, pan premiér stále chce něco vysvětlit. Já jsem všechno vysvětlil, já jsem to napsal předsedovi sněmovny v pátek. Pan premiér ani nečekal, už ve čtvrtek vlastně mě kritizoval. On nerozumí podnikání, on nerozumí tým transakcím, nenechá si to vysvětlit. Takže je to kontinuální kampaň, oni nečekal na vysvětlení, už měl jasno dopředu, jo, že já jsem ten zlej a cokoliv udělám, tak stále je něco. Takže já říkám, i kdybych se sám zastřelil, z čeho by měli všichni velkou radost, hlavně teda Kalousek se Sobotkou a s Chovancem, no tak na pohřbu mi pan premiér a s Kalouskem budou vyčítat a budou žádat, aby Babiš vysvětlil nevím co. Já jsem jediný politik, který tady ukázal 20 let daňových přiznání, ověřených auditory, tak nech to taky ukážou, jestli náhodou ten byt, co dostal pan premiér Sobotka nebo koupil, neměl za privatizaci OKD, on stále mluví o nějakém podezření, já taky můžu mít nějaké podezření. Jako nech ukážou svoje daňové příjmy, jak já jsem to ukázal. Já jsem tady zaplatil téměř 350
daní a odvodů. A moje firmy sídlí tady, platí daně, zaměstnává lidi. A proč mě nehodnotí za moje politickou kariéru? Ne, proč tady řeší, jestli jsem před 20 lety něco udělal, neudělal? Vždy jsem podnikal podle zákonu. Pane Babiši, teď se na veřejnosti objevila nahrávka, která má být z vaší kanceláře. A mě by zajímalo, co s tím budete dělat, protože to je zjevně nějaká forma sledování nebo odposlechu, což zřejmě asi ve vás úplně nevyvolává příjemné pocity. Tak jak budete postupovat? Ne, tak já to považuji za skandální a já podávám trestní oznámení na neznámého pachatele, protože mám teda podezření, že jsem dlouhodobě odposlouchávan a sledován asi už několik let a já jsem přece tady místopředseda vlády, místopředseda Bezpečnostní rady státu a pokud mě někdo sleduje a odposlouchává na porade ministra financí nebo na poradách, kde řešíme i věci samozřejmě utajeného charakteru, tak je to skandál a místo toho, aby pan premiér byl znepokojen s chovancem, tak oni vyzývají lidi, aby si tě zmanipulované vlastně nějaké nahrávky vlastně vyslechli. No to je neuvěřitelné. Když byla podezření korupce na korupci v poště na pana Chovance, tak zvolávali Bezpečnostní radu státu a různé věci a já říkám, to jsou praktiky 50. let a ještě ČSSD si to dá na web. A samozřejmě jejich věrná spojenkyně paní bývalá šéfredaktorka Mladé fronty dneska říká, že odposlechy Babiše jsou z jeho sokolovny a podezření je ochranka. No proč to říká? Ona úzko spolupracuje s jednou, řekněme, takovou službou pravděpodobně, to tak vypadá a říká to jenom proto, aby odklonila nějak pozornost od toho a já asi tuším, kdo to dělá a já bohužel na to nemám důkazy, ale vím, že je to z rezortu, kde samozřejmě je člověk, který vlastně dneska ovládá celou tu sociální demokracii a vlastně pan Sobotka mu to baští a ve finále bude to zase on, který vlastně ho odstraní, jak už jednou chtěl, takže je to úplně absurdní a skandální a podávám trestní oznámení a nech to teda policie vyšetří, doufám, že teda to bude ošetřit. Tolik dnešní kauza dne, jejím hostem byl ministr financí Andrej Babiš. Děkuji vám za rozhovor a naslyšenou. Naslyšenou. Tak a teď už máme na telefonu předsedu poslaneckého klubu ČSSD, pana Romana Sklenáka. Budeme se s ním bavit o tom, co říká na současný postoj hnutí ANO. My jsme teď měli ve studiu jako hosta vicepremiéra Andreje Babiše a on nám řekl, že nehodlá nadále vysvětlovat okolnosti svého podnikání, korunových dluhopisů a toho všeho, co se nelíbí panu premiérovi Sobotkovi. A mě by zajímalo, jestli pro vás jako pro sociální demokraty má vůbec za těchto okolností ještě smysl o čemkoliv s hnutím ANO a panem Babišem jednat, ať už to dopadne s vládou jakkoliv. Smysl toho určitě má, protože voliči vždy rozdají karty ve volbách a pak je na nás politicích, abychom dohodli nějaký funkční formát. Čili má smysl se bavit, ano, ale nikoli o tom, že by Andrej Babiš byl ve vládě. To je prostě to, co on nechápe, čemu se říká politická kultura. Když se podíváte na minulé vlády, nejen v České republice, ale i v zemích okolo nás, tak pokud má nějaký člen vlády problém, tak většinou odstupuje. Já jen připomenu poslední odchod ze Sobotkovy vlády. Pan ministr Mládek byl způsoben nešťastným výrokem jeho náměstka. Takže v tomto kontextu, když se podíváte na situaci, kdy ministra financí ještě notabene šetří policie, šetří finanční správa, šetří Evropský úřad proti podvodům OLAF, do toho další a další skandální věci, tak prostě je to nepřijatelné, aby takovýto člověk seděl ve vládě. To Andrej Babiš buď nechce pochopit, anebo se tváří, takže to nechápe. Nicméně, to, že Andrej Babiš je podnikatel a že disponuje velkým majetkem, který nějak shromáždil, to voliči věděli už před volbami, stejně jako jste to věděli. Vy v momentě, kdy jste s panem Babišem uzavírali koaliční dohodu a také se zdá, že ani na ty aktuální diskuse voliči nějak nereagují, protože hnutí ANO si v
v předvolebních průzkumech udržuje docela vysoký náskok před vámi, zatímco preference sociální demokracie směřují spíš dolů, tak já se ptám, jestli to není pro vás trošku nešťastná taktika sázet všechno na boj proti Andreji Babišovi. Pane Plesle, tady se skutečně nebavíme o nějaké taktice, o nějakých průzkumech veřejného mínění. Vlastně, že to také nechcete pochopit. Tady je prostě ministr financí, kterého šetří policie, rozumíte tomu, kterého šetří finanční správa, jehož kroky šetří OLAF. To je situace, kde každý jiný člen vlády v takovéto situaci by musel bez diskuzí odstoupit a všichni by to považovali za samozřejmé. A tady prostě ty kauzy se postupně kupí. My jsme samozřejmě věděli, že Andrej Babiš je podnikatel a že má nazhromážen velký majetek, a to nám samozřejmě vůbec nevadí, ale také pan ministr Babiš říkal, že v podstatě on není vůbec závislý na dotacích a že podnikání v České republice není pro něho zásadní a tak dále. A pak se ukazuje Čapí hnízdo, neoprávněná dotace podle všeho, korunové dluhopisy a tak dále, a prostě ten pohár jednoznačně přetekl. A my pokud chceme zachovat v této zemi alespoň elementární politickou kulturu, tak musíme činit nějaké kroky a není možné, aby ve vládě takovýto člověk seděl. To znamená, že vy teď budete postupovat tak, jak jste řekl, to znamená, že budete žádat další vysvětlování okolností podnikání Andreje Babiše, i kdyby to mělo znamenat další pokles preferencí sociální demokracie. Rozumím tomu správně? Já za sebe už říkám, že další vysvětlování nepožaduji. Já si myslím, že ta situace je celkem zřejmá. My jsme jako i sněmovna vyzvali pana Andreje Babiše, aby se pokusil vyvrátit tu domněnku, že vydáním korunových dluhopisů obešel daňové povinnosti a zajistil si tak každý rok 90 milionů nezdaněného příjmu. A on nám poslal svoje vyjádření, z kterého jednoznačně pramení, že takovouto obavu nedokázal vyvrátit, a tudíž já považuji tu otázku vysvětlování za uzavřenou a říkáme, nyní je potřeba řešit účast Andreje Babiše ve vládě. Takže já si myslím, že ty naše kroky jsou v tuto chvíli zřejmé. Premiér Sobotka učinil, myslím si, jednoznačně krok k tomu, že je připravený on se vzdát svého účinkování v úspěšné vládě právě proto, aby umožnil řešení té nepřijatelné situace. Pane Sklenáku, děkuji vám za rozhovor. Já také děkuji. Naschledanou. Naschledanou.